Boskovice nad Mohelkou patří do Libereckého regionu. Skládají se z 5 městských částí, v nichž na ploše 1350 hektarů žije celkem 2613 obyvatel, z toho 1785 v produktivním věku. Vznikly v místě, kde se spojovaly dávné, velmi důležité obchodní stezky, vedoucí z Lužice do vnitrozemí, do Prahy a dále na jih. Akciová společnost Alvereal vlastní v tomto krásném městě rozsáhlý komplex budov, jehož prostory jsou po nedávné rekonstrukci připraveny k pronájmu. V našem pořadu vás chceme podrobně seznámit s celým komplexem, jeho možnostmi a přednostmi, s historií některých budov i s historií města, k jehož životu tento komplex bezvýhradně patří. Je tvořen 7 průmyslovými a 2 kancelářskými budovami. Každá budova se s ostatními budovami dělí o 1 ze 2 společných dvorů. Rozloha celého objektu 5440 m² je téměř shodná s plochou Hodkovického náměstí. V jihovýchodní části náměstí nás okamžitě zaujme správní budova, původně tzv. Ungrův dům. Je významnou budovou města ve slohu vlašské renesance. Jeho minulost je historií slávy i úpadku Hodkovic. Dům je protipólem historické dominantě Hodkovic, radnici, kde dnes sídlí městský úřad. První písemné zmínky o Hodkovicích pocházejí z roku 1352. Osady položené severněji jako Dlouhý most a Liberec jsou dílem pozdější, zejména německé kolonizace. Poštovní sběrnu měly Hodkovice již v roce 1793. Poštovní úřad byl zřízen v roce 1816 a poštu z Hodkovic do tehdy nevýznamné osady Jablonec nad Nisou donášel posel. Dnes najdeme v Hodkovicích ještě zdravotnické zařízení, základní školu, služebnu policie a samozřejmostí je kanalizace a rozvod plynu. Na počátku 18. století získávala důležité místo v životě Hodkovic nová surovina a její zpracování – sklo. Ve městě vzniklo několik sklářských hutí. Větší význam než jeho výroba měl pro Hodkovice obchod se skleněnými výrobky. V roce 1818 vznikl v domě číslo popisné 169 na náměstí spojením obchodu 2 švagrů Ferdinanda Ungra a Teodora Špičky, první exportní podnik světového jména. Podnik vyvážel tzv. Jablonecké zboží do celého světa. Firma Unger a spol. Zaměstnávala v širokém okolí velký počet domácích brusičů skla, kteří nosili své zboží do Hodkovic, odkud pak putovalo do celého světa. V době největšího rozmachu firmy se však oba majitelé rozešli a vznikly 2 exportní podniky – Unger a Špička. V letech 1857 až 1860 byla vybudována silnice údolím Mohelky přes Kokonín do Jablonce nad Nisou a v roce 1858 byla uvedena do provozu i železnice. Vybudování těchto nových komunikací však znamenalo pro Hodkovice konec povoznictví, konec souvisejících řemesel i sklářství, jehož centrem se stal Jablonec nad Nisou. Hodkovice ztratili svou historickou šanci stát se okresním městem a vývoj města se na dalších 150 let značně zbrzdil. Za této situace se firma Unger přestěhovala do Nového Boru. Dům na náměstí koupil Franz Ahrens z Hanoveru a zavedl zde v roce 1863 výrobu zboží z papíru, offsetový tisk a litografii. K realizaci plánu na rozšíření tiskárny do této podoby již bohužel nedošlo a tiskárna v této podobě fungovala až do roku 1950. Součástí objektu ve vlastnictví Alvereal AS je i bývalá skladištní budova podniku domácí potřeby, která vznikla spojením 3 domů. Prostředním z nich byl hostinec u bydlů, jehož dřívější majitel Ignác Baumajer zavedl ve dvoře první strojní tkalcovství. Zaměstnával větší počet dělníků a vyráběl orleánové a damaškové šátky. Podnik zanikl v roce 1854, kdy Baumajer zemřel na tyfus. Během let 1998 až 2002 probíhla rozsáhlá rekonstrukce celého objektu. Nejdříve střech a vnitřních prostor,
včetně rozvodu elektrické energie, vody a nákladních výtahů a poté i vnějšího vzhledu budov, a to ve spolupráci s památkovým úřadem. Rekonstrukce byla nejdříve financována ze soukromých prostředků akcionářů společnosti Alvereal, později z peněz získaných pronájmem rekonstruovaných prostor. V současné době jsou některé prostory využity jako prodejny, sklady nebo výrobní dílny a část prostor ve správní budově je využita jako kanceláře. Ostatní místnosti je možné využít jako salonky, zasedací nebo školící místnosti a sály. V této místnosti s nádherným výhledem na Hodkovické náměstí by mohla být například příjemná kavárna. K dispozici jsou také prostory pro kuchyni a závodní jídelnu. Správní i průmyslová část je vybavena rozvodem ústředního topení. Rozvod elektrického proudu je dimenzován tak, aby odpovídal nárokům pro připojení výrobních strojů a zařízení. V přízemí bylo v rámci rekonstrukce nově zřízeno sociální zázemí. Toalety a voda jsou k dispozici i v jednotlivých podlažích ostatních budov. Kancelářských prostor je ve dvou budovách k dispozici celkem 1785 čtverečních metrů. Je možné využít skladové nebo výrobní prostory o celkové ploše 4675 metrů čtverečních rozmístěné v 7 budovách. Jediná podsklepená administrativní budova, bývalý Ungerův dům, kromě 390 čtverečních metrů kancelářských prostor, v každém ze tří nadzemních podlaží nabízí také 180 čtverečních metrů sklepních prostor. Objekt je vybaven i nákladovými rampami pro nákladní vozy i kamiony. Další přístup od nákladových ramp do 3 až 4 podlažních hal zajišťují nákladní výtahy. A proč jsou pro vás nyní Hodkovice opět zajímavou lokalitou? Uvedení do provozu dálnice Liberec-Mladá Boleslav-Praha, která má v budoucnu pokračovat dál do Německa, vrátilo Hodkovicím jejich atraktivitu, kterou ztratili před 150 lety, a přibližuje městu průmyslové areály v Čechách i v zahraničí. Městem procházejí hlavní evropské tahy Hanover, Lipsko, Varšava, Hamburg, Praha, Vídeň, Linec, Praha, Štětín. Silniční vzdálenosti k několika městům. Praha 97 km, Berlín 362 km, Vídeň 348 km, Varšava 547 km, Budapešť 658 km, Jablonec 10 km, Liberec 12 km, Děčín s důležitým říčním přístavem 80 km
Mladá Boleslav 36 km, Pardubice 102 km a Hradec Králové 84 km. Poblíž města se nachází několik hraničních přechodů s Polskem, Harachov 62 km, Kunratice 38 km, Habardice 48 km, Hrádek nad Nisou 47 km a s Německem Hrádek nad Nisou, Varnsdorf, Rumburg 66 km a Jiříkov 68 km. Nejen doprava je důležitá. V okolí Hodkovic v libereckém regionu se nachází několik průmyslových zón. V České Lípě, Hrádku nad Nisou, Liberci, Novém Boru, Ralsku a Turnově. Při pohledu do mapy není možné opominout blízkost koncernu Škoda v Mladé Boleslavi, 36 km jízdy po dálnici. V samotných Hodkovicích již řadu let vyrábí firma Monroe tlumiče do osobních automobilů. Hodkovice jsou zajímavé nejen historií. Svou polohou pod hřebenem Lužického podhoří v blízkosti lesů jsou přímo stvořené pro rekreační a ozdravné pobyty. Na své si tak přijdou jak milovníci turistiky, tak příznivci zimních sportů. Akciová společnost Alvereal byla založena v roce 1998 se základním jměním 16 milionů 450 tisíc korun. Společnost nemá žádné neuhrazené závazky vůči státu, dodavatelům a rovněž nemá žádné bankovní úvěry. Hlavními akcionáři jsou doktor Adolf Polák, doktor Pavel Rálek a doktor Jaroslav Werner. Přijďte si vybrat ze široké nabídky kancelářských, skladových nebo výrobních prostor. Rádi vám poradíme a pomůžeme při výběru vhodného řešení. Zvažujete-li tuto nabídku, rádi vás provedeme celým areálem. Zcela jistě vás napadá spousta podnikatelských záměrů. Využijte tedy uvedeného obchodního kontaktu. Těšíme se na váš zájem.